Dobrý den, je tady první květnový magazín Českokrumlovské televize a s ním i přehled zpráv z našeho regionu. Jistě jste si povšimli akce Krumlov v sobě, což byla intenzivní upoutávka na setkání občanů ke strategickému plánu. To se konalo minulý pátek a v sobotu a sešlo se na něm několik pracovních skupin, aby připravili podklady pro budoucnost našeho města. Mladí hasiči se sešli v Omleničkách, aby poměřili síly a po dlouhé zimě prověřili svoji fyzickou připravenost. Už v dalších týdnech vás čeká zcela nový pořad, určený všem dětem od 5 do 100 let, povídánky bájného vypravěče. S jeho autorem Petrem Jánským i producentem Michalem Habrdou jsme povídali o tom, jak těžké bylo tento projekt realizovat. A na závěr povídání vás čeká krásný film o filmu. S Evou Zajíčkovou se popereme s paragrafy a zúčastnili jsme se velmi zajímavé vernisáže obrazu z amazonského pralesa, kde si s námi povídala peruánská velvyslankyně. V pořadu Kdo je kdo v Českém Krumlově vám představíme zastupitele Petra Šanderu a špacírovat se Šimonem Pečenkou budeme po Zlaté koruně. Na 1. máj počasí venku moc nevypadá, spíš má příroda bláznivou náladu a sype na nás sníh a to je ideální doba na to zalézt do tepla. Tak si nás pusťte a nepřepínejte. Jsme přece vaše domácí televize. My se tady dneska scházíme na veřejné diskuzi ke strategickému plánu rozvoje města Český Krumlov. My jsme projekt nazvali Krumlov v sobě, aby už ten název demonstroval pospolitost a komunitu Krumlováků, kteří mají zájem se podílet na budoucnosti svého města. O víkendu proběhla dlouho plánovaná akce a ukončila se dlouhodobá příprava strategického plánu, na který jste pozvali a zaktivovali veřejnost Českého Krumlova. V kině v pátek probíhala první taková pracovní schůze, nebo jak to nazvat, a práce skupin pak to pokračovalo v sobotu. Teď máme v rukou nějaký materiál. Jak jste spokojen s celou tou akcí? Jak se vám podařilo zapojit veřejnost Českého Krumlova do toho procesu? Tak můžeme říct, že jsme spokojeni, protože jsme se báli, že přijde málo lidí. Chvilku taky, že přijde moc lidí, protože kapacita sálu byla omezená.
A nakonec přišlo zhruba 130 lidí, kteří seděli v sále a pak pracovali v pracovních skupinách. To bylo v pátek a v sobotu druhý den přišla asi polovina do té návrhové části. Takže celkově spokojenost a myslíme si, že to i obyvatelé, ti, co přišli, zaznamenali nebo hodnotili velmi, velmi kladně v tom smyslu, že měli možnost se vyjádřit, jak by mohl vypadat Český Krumlov za 10-15 let. Mluvili jsme o tom před chvílí tady, že pan architekt Klápšek, který je duchovním otcem, řekněme, toho projektu, říkal, že to 1%, což v našem případě činí těch 130 lidí, je taková obvyklá norma v ostatních městech. Takže asi jsme jako Krumlov v těch běžných kategoriích. Já musím říct, že mě trošku překvapilo, že jsem v pátek počítal osoby, řekněme, veřejně známé nebo osoby, které znám ze zastupitelstva a že tam byla zhruba třetina zastupitelů. Je to taky obvyklé? Na to vám nemůžu odpovědět, jestli v jiných městech chodí třetina či více zastupitelů. V každém případě vzhledem k tomu charakteru akce, vzhledem k tomu, že strategicky plánujeme jednou za 15 nebo 10-15 let, bych očekával, že bych mohl přijít víc, ale známe to, prostě někdo má nějaké svoje povinnosti. Zkrátka, přišlo jich 1/3, fajn, že přišli, z každé politické strany tam byl někdo. To celé projednání bylo nějakým závěrem, nějakým ukončením dlouhodobého přípravného procesu. Co bude teď dál? Ten tým pana architekta Klápštěho a město má k dispozici poměrně velké množství jakýchsi vstupů. Teď se to bude zpracovávat. Znamená to, že ta spolupráce veřejností tímto okamžikem skončila a už se to bude odvíjet nějakou vlastní režii, nebo ještě pořád platí, že občané mohou a očekává se, že do toho procesu budou vstupovat? Tak my opravdu jako jsme shromáždili a ten tým shromáždil spousta podnětů, jak těch pozitivních, tak těch negativních nám názorů na směřování Krumlova, na jeho stav, spousta námětů, jak dál, co ty lidi nejvíc trápí, kam bychom se měli směřovat. Takže ten tým zpracuje skutečně souhrnej jaksi dokument, souhrnou tabulku, ze které vyplyne, co všechno nás trápí, všechny ty námětů. A my se pak potkáme v týmech už pracovních podle oblastí, které se ukázaly být jako stěžejními. Dnes, aniž to máme ještě na stole zpracovaný, to krystalizuje do oblastí, jako je cestovní ruch a jeho jakási změna k lepšímu, ke kvalitnějšímu, tak aby Krumlov nebyl zahrnout 100 000 návštěvníky, ale aby měl vyšší kvalitu, aby byl udržitelnější pro město Český Krumlov a neměl tolik negativních dopadů na život obyvatel. Další věcí je centrum, souvisí to i s tím cestovním ruchem, to znamená, aby centrum bylo více využíváno a aby bylo příležitostí se setkávat pro obyvatele města, nebylo plné pouze těch turistů, to je taková stará bolest Českého Krumlova, takže to je věc, kterou bychom chtěli řešit v té další skupině. Třetí skupinou je doprava, a to kompletní, od té pěší, cyklodopravy, přes průjezdnost města, parkování, to je oblast, která samozřejmě ty lidi velmi trápí a nejenom ty, kteří přišli v pátek a v sobotu. A čtvrtou oblastí to vypadá, že právě to, co se odehrálo, by lidi zajímalo, aby město víc otevřelo svoji radnici, umožnilo víc přístup lidem vyjadřovat se k těm záležitostem, které zastupitelé schvalují. A to je otevřená radnice, otevřená data. Takže to je taková čtvrtá oblast a pravděpodobně v těchto čtyřech oblastech se bude pracovat a ty týmy budou složeny z těch lidí, kteří přišli a projevili zájem pracovat dál a dále potom ze zastupitelů, úředníků a expertů bude-li potřeba v té oblasti. A samozřejmě ve chvíli, kdy ty týmy, které by se měly sejít třikrát do konce června, už by měli definovat a stanovit
základní cíle, základní opatření, jak v těch kterých oblastech by město se mělo chovat, co by mělo činit, na co by mělo vynakládat peníze. A pochopitelně vznikne dokument už, jakýsi návrh strategického plánu, který pak bude vyvěšen určitě, budou s ním obyvatelé města, podnikatelé, veřejnost seznámeni a budou možnost určitě mít možnost se k němu vyjádřit. No a počítáme, že nejpozději v měsíci září by byl předmětem projednávání a schvalování v zastupitelstvu města. Takže dneska se tady koná první kolo Otevřené ligy Český Krumlov požárního sportu mladých hasičů. Je to souhrn soutěží, pěti soutěží, protože se jedná o děti a neměli žádné své soutěže, tak se Krumlov rozhodl udělat tuto soutěž. Je to pod záštitou okresního sdružení hasičů Český Krumlov. Tady u nás v Homlenicích se to koná osmý ročník. No, vlastně je to za účasti 47 družstev a samotná disciplína proběhá v tom, že se dělá požární útok a každý družstvo má dva pokusy, kde se lepší čas na pokuse počítá jako do celkového pořadí. Pak se oba dva časy sčítají dohromady a z toho seriálu pěti soutěží vyplyne absolutní vítěz celý okresní ligy. Kolik let je nejmladším účastníkům tady? Nejmladší je tady přípravka, mám za to, že jsou to děti, kterým je 4 až 5 let, mezi 4 až 5 lety. Nejstarší teda jsou dorosti? Starší žáci a tam je to do 15 let. Do 15 let, když letos dotáhnu 15 let, tak ještě můžou být v kategorii starších žáků, pak už ne. Tam občerstvení tady máte taky zajištěný? Občerstvení nám zajišťuje pan Musil, je to šéf městského pohostinství. Takže si myslím si, že pracuje ke spokojenosti vše. We'll be right back.
od příštího týdne se na vás těším u nového pořadu Svět podle Matěje. Uvidíte v něm rozhovor s kuchařskou celebritou Jiřím Houškou, který v současné době působí v Českém Krumlově v restauraci u Jakuba. Já sedím v pracovně ředitele společnosti Nuart a vedle mě sedí Petr Jánský. Petře, dobrý den. Důvodem, proč jsme se tady dnes sešli, je, že chci představit krásnou věc, kterou budou mít diváci naší televize, co nevidět, možnost shlédnout na našich obrazovkách. A to je knížka a vlastně k tomu ještě natočené video, která se jmenuje Povídánky bájného vypravěče. Ten projekt je moc hezký a mimo jiné je doplněn o to, že se nejenom dá přečíst, ale dá se i vidět v televizi. A dá se i vidět v televizi ve formě, že ho čtou velmi známé filmové osobnosti. Pan Vladimír Brabec, Jan Kanyza, Pavel Trávníček, Pavel Soukup, Jan Přeučil, Tomáš Werner a Petr Jánský. Petře, jak došlo k tomu, že vznikly povídánky bájného vypravěče? Tak prapůvodně v prazákladu tohoto projektu byl nápad předložit určitou škálu aktuálně a nadčasově citlivých záležitostí denního života, co možná nejširší plejádě laické veřejnosti. To je vlastně jeden z hlavních úkolů speciální pedagogiky, které se profesně věnuji. Prazáklad tedy byl dát dohromady společenskou citlivost a jakousi estetickou líbivost. To byl prapůvod. Tento nápad se postupně vyvíjel dál a dál, až nakonec přišel nápad dát citlivým problémům podobu, řekněme, pohádkovou nebo pohádkovitou a přiblížit ji skutečně jakémukoli čtenáři či jinému konzumentovi, který by se s ní chtěl seznámit. Proto je kniha určená, jak s kolegy žertem říkáme, pro děti do 100 let, koncipována tak, aby si ji čtenáři přečetli, audio fandové poslechli a ti, kteří mají rádi blízkost či uměleckou společnost známé osobnosti, si ji promítli na DVD přehrávači nebo jiném podobném technickém zařízení. Je tedy cílem každého, kdo se na knize podílel, aby kterýkoliv člověk dopřávající si zážitek z této publikace měl možnost estetickou formou poznat autorský nadhled na ty, které problémy a stránky života. Já musím říct, že byste to mohl klidně celé číst vy sám, protože nevím, jestli už vám to někdo někdy řekl, ale místy jsem měl skoro pocit, že slyším pana Přeučila. Máte takovou tu krásnou dikci, která dnes už není příliš bohužel často ke slyšení v médiích, protože my všichni jsme malinko postižení tou hektičností doby a všichni hrozně drmolíme. A pan Přeučil je taková ta krásná klasická škola a vy, předpokládám tedy, že i v tom díle tady se tomu velmi blížíte. Čemu se věnujete? Můžeme trošku představit divákům vaše profesní kurikulum, víte? Ale ovšem, jak už jsem tedy naznačil, já jsem svou profesí speciální pedagog a toho času působím jako odborný asistent na zdravotně sociální fakultě Jihočeské univerzity. Pokud jde o, řekněme, krásu mluveného slova, je to jedna z mých největších životních zálib, a to i v tom asi ne zcela zřetelném kontextu, že totiž sám jsem příslušníkem speciálně pedagogické klientely a po celý svůj život funguji v realitě těžce poškozeného zraku, z neznámé příčiny narušeného
vrozenou vadou, či chcete-li vývojovou poruchou. Lidově řečeno, od narození špatně vidím a krása mluveného slova je jedna z forem umění, kterým v těchto souvislostech velice, velice holduji. Říká se, a myslím si, že oprávněně, že lidé, kteří jsou něčím handicapováni nebo poškození, jsou zase nějak víc obdarováni. Zpravidla v tomto případě jde o to, že máte mnohem větší citlivost právě na to, jak se hovoří na jakékoliv věci, které slyšíte. Tak formulovat tento stav věcí lze mnoha způsoby. Traduje se, že skutečně indispozice v jedné oblasti přirozeně přináší dispozici v jiné oblasti. To je sice krásný předpoklad, vědecky však není prokázán. Prokázáno ovšem je, že indispozice v jedné oblasti vede člověka přirozenou cestou k tomu, že jiné své nepoškozené dispozice tím více rozvíjí. A tak vzniká působivý dojem nadprůměrné dispozice jedinců, kteří jsou v jiné oblasti znevýhodněni. Takže jestli je moje láska k mluvenému slovu zapříčiněna mými zrakovými problémy, je a zůstává řečnickou otázkou, ale faktem je, že zde je. Mám velmi rád mluvené slovo a přizpůsobuji tomu nejen svoje záliby, ale snažím se tomu přizpůsobit i svůj vlastní, řekněme, řečnický projev. Využil jste to někdy profesně mimo tu odbornou nebo speciální pedagogiku, třeba, že by za vámi přišel někdo, kdo funguje jako já, moderátor nebo herec, nebo někdo, kdo se živí, jak se lidově říká, kdo se živí hubou, a že by se u vás vzdělával, jak hovořit správně, jak mít správnou výslovnost, artikulaci, dikci a tak dále? Kajícně doznávám, nejsem renomovaný rétor. Nejsem erudován k výuce rétoriky. Jsem jenom jaksi velký milovníkem a fanouškem rétorských výkonů, přičemž sám z objektivních příčin i z citových důvodů mám snahu dbát na to, aby můj vlastní řečový projev byl co nejkvalitnější. Takže to je ještě možná kapitola, která vás třeba ještě čeká, že odvysíláme tuto reportáž, tak se klidně může stát, že někdo, kdo by si rád vylepšil způsob, jakým komunikuje, bude hledat řešení a možná se na vás obrátí. Bavilo by vás to? Jak pravý básník, možné je všechno, a pokud jde o vaši poslední otázku, není důležité, jestli by mě to bavilo. Jediné opravdu důležité, a to je moje profesionální deformace, pedagogický pohled na věc, jediné důležité je, jestli by to tomu dotyčnému prospělo a přineslo nějaká životní pozitiva. To je to jediné důležité. Nicméně já se využiju své deformace a musím se znovu zeptat, bavilo by vás to, Petře? Takhle. Lidově řečeno ano, bavilo by mě to, protože člověk, který sebe sama chce zdokonalit, projevuje svůj dobrý charakter a je dobré, ergo i zábavné, být ve společnosti dobrých lidí, ať už v jakýchkoliv souvislostech, soukromých, profesních, nebo třeba amatérsky studijních. Já bych se s dovolením vrátil k těm povídánkám a trošku bych poprosil, abyste je představil našim divákům, kteří je budou potkávat, ale abychom udělali takovou ochutnávku toho, co je vlastně čeká. Zajisté. Tak jak už bylo naznačeno, povídánky si jakožto svá témata vzali nějaké ty aktuálně diskutované, společensky zmiňované anebo i prožívané věci, kterým se snažili dát čistě pohádkovou, poetickou, možná až bájnou podobu. Je to lehké slovo o vážné nebo dokonce těžké věci. Povídánky nemají konkrétní vzor, snad kromě klasických pohádek a jejich klasických vypravěčů. Neřídí se však ničím konkrétním. Jejich cílem vlastně je
přesvědčit svoje čtenáře o tom, že totiž zdravý rozum a upřímný cit umožňují rozumnému a citlivému člověku volně hovořit o jakékoliv sebecitlivější stránce života. Kde jste čerpal náměty, kde jste čerpal inspiraci? Pro tady je ohromná spousta pohádek a příběhů. Je to na třech DVDčkách, tady v tomto případě, co mám v ruce, jde o několik desítek příběhů. Je to několik desítek, ale ani zdaleka to nejsou všechny. Povídánky jsou vlastně výběrem některých příběhů. A kde jsem pro ně čerpal inspiraci? Jedním slovem všude. Od malička mám rád všechny příběhy, od pohádek, bájí, mýtů a tak dále, až po skutečné podrobné rozbory reálných historických událostí. Jsem velkým obdivovatelem umění vypravěčského nejenom v audiopodobě, ale i v podobě básnicky řečeno brka a papíru. A co mi dává příroda s technikou do mých možností? Čtu a seznamuji se s texty všemožného charakteru, včetně toho, že jsem, abych tak řekl, velmi nadšeným volnočasovým psavcem. Snažím se tedy zachytit jakýkoliv řečnicky libozvučný nápad, který se mi narodí v hlavě. No a povídánky jsou vlastně jakousi snahou sdílet tyto zachycené nápady s jinými lidmi. Řekněme, že nápad předestřít rozumně a citlivě naléhavé otázky života, to byla ta vědecká část, a zbytek, ty samotné povídánky, to byla právě láska k vyprávění a k zachycení slova pro jeho mluvenou podobu. Já se musím zeptat samozřejmě v kontextu k tomu, co jste řekl, jaké to je slyšet napsané dílo z úst takových, jako je pan Brabec, pan Kanyza, pan Trávníček, pan Přeučil. To musí být úžasný zážitek, jak jste si to užíval? I tu výrobu tady. Je to zážitek po všech stránkách ohromný. Je nesmírně hlubokým prožitkem možnost setkat se s významným kulturním činitelem a ujistit se, že se při vší jeho člověčenskosti jedná skutečně o dobrou a úcty hodnou lidskou bytost. Nicméně, pokud jde o možnost slyšet své skromné dílo z úst velikána, musím říci, že se mi potvrdila slova básníkova. Básník praví, že totiž každý autor, když slyší své dílo v podobě mluveného slova, řekne si, příště to musím napsat lépe. A přesně tohle jsem si řekl i já. Právě proto, že se stvárnění mých textů chopili takový mistři jako výše zmínění umělci. Neříkám, že se svými příběhy jsem zklamán, v pravém slova smyslu ne, ale přál bych si být se svým vlastním výkonem o něco spokojenější. To je trápení asi každého autora, který má jakousi míru sebereflexe. Já jsem přesvědčený o tom, že diváci a posluchači to ocení úplně jinak. A poprosím vás na závěr, jenom poodhrňte roušku tajemství, co připravujete nového. No, jak praví básník, nápadů je mnoho, možností je méně. Musím říci, že řada záležitostí, které ať už mým prostřednictvím nebo jakkoliv jinak dostaly konkrétní podobu, byly prapůvodně zamýšleny jiným způsobem, mým tajným přáním a výhledem do budoucna je kniha, kterou jsem si ve svém
Nitru a volném čase pojmenoval vzpomínánky Bájného vypravěče. Nechci mluvit o druhém dílu, to v žádném případě. Naopak hovořím o textech, na které se při povídánkách přes váš dojem značného počtu jaksi nedostalo. Takových textů bylo povícero a dlouhá řada takových a podobných textů je teprve ve fázi nápadového rozpracování. Takže moje tajné niterné přání jsou vzpomínánky Bájného vypravěče už právě přinejmenším pro tu pozitivní velkolepost zážitku, kterou přinesla tvorba povídánek. Třeba vám přeju velmi, velmi mnoho inspirace, spoustu času na to, abyste tu inspiraci měl možnost zpracovat. Budem se nesmírně těšit, milí diváci, mým hostem byl pan Petr Jánský, autor tady této krásné knihy a DVDček v podstatě můžu říct, příběhu, které v nejbližších týdnech budete mít možnost sledovat. Petře, moc děkuju za rozhovor a budu se těšit u dalšího dílu, u takovéhle krásné publikace, který budeme točit, až vyjdou vzpomínky Bájného vypravěče. Mějte se krásně. Děkuji. Děkuji vám mnohokrát. Pokračujeme v povídání o knižce, která se, a o DVDčku, které se jmenují Povídánky Bájného vypravěče. Já jsem si tady vystřídal hosty a vedle mě sedí Michal Havrda, šéf společnosti Nuart. Michale, ty seš pachatel tohodle krásný... Opravdu šéfem je můj syn Daniel. Jo. Já dělám vlastně společně s ním na všech různých jakoby, takovýchhle počinech. Že to bych jenom tě opravil, aby... Klidně. Takže taťka, který pomohl v podstatě svému synátorovi trošku i v tom, že jsi mu pomohl plnit jeho sen. Říkám to asi správně, že jo? Protože... Tak pomáháme poměrně od malička, jako je s tím hodně zžilej. Já sám v podstatě teďko končí filmovou školu Písku. Kde jsme se s Danem seznámili, abych to řekl úplně přesně, tak Dan Havrda je vlastně nejenom syn, ale tvůj parťák pracovní, což je krásný, to se úplně ne vždycky vidí. Díky Danovi my jsme se dostali sem a teď si tady můžeme popovídat o tom, protože myslím si, že v tomhle případě asi ty seš tak trošku pachatelem téhle krásné věci, tohohle krásného projektu. A mě tam zajímají takové ty věci, které se nebudou úplně týkat jenom toho obsahu, protože to mi tady povídal Petr Jánský. Mě by zajímala ta produkce, protože to je takový to odhalení oponky, která i naše diváky zajímat bude. Máš tam strašnou spoustu významných osobností hereckého života. Což není úplně obvyklé, protože na jich Čech nevede dálnice, jezdí se sem blbě. A oni ti herci sem sice jezdí rádi, ale jezdí se jim sem klopotně. Jak se ti to vůbec povedlo sem ty lidi dotáhnout? Vzhledem k nějakým různým spoluprácím jakoby z minulých let, třeba s Pavlem Trávníčkem a jakoby s dalšími lidmi, se kterými jsme se jako už potkali, tak jsme zase navázali zpátky na ty kontakty a ještě jsme rozšířili, dostali nějaké doporučení a tak dále. Když člověk jako tu práci dělá tak nějak asi jakoby správně, tak se potom tyhle ty osobnosti nebojí dělat dál s náma, že jo? Takže jsme je oslovili a měli jsme ještě vybraný i jiný interprety, ale ty třeba nemohli z nějakých časových důvodů a byly taky super a taky v podstatě třeba do budoucna něco s nima jakoby vytvoříme, jo. Ale takže nějaký kontakty i s něčím nám pomohl jako Pavel Trávníček, kde vlastně ty vazby má on daleko větší. No a pak... Já trošku směřuju samozřejmě k otázce, kterou by asi většina laiků položila a to je ta představa lidí, že slavní herci dělají všechno jenom za strašně velký peníze. Tohle rozhodně není projekt, který by byl enormně zisková záležitost. Spíš se snažil pomoct dobré věci a v tomto případě rozhodně nešlo o to, že by ti lidé přijeli kvůli tomu, že dostanou tučný honorář. Směřoval jsem k tomu úmyslně, protože si myslím, že i tohle je věc, kterou malinko dlužíme jako média těm divákům a posluchačům, protože spousta bulváru se snaží vykreslovat známé osobnosti malinko negativním způsobem. V tomto případě rozhodně stojí za to je pochválit, protože to bylo asi trošku jinak, že? No, určitě pochválit a určitě to nebylo za žádný tučný honoráře. Nějaký náklady jsme s tím měli samozřejmě,
ale byla to hlavně jejich vůle a v podstatě věnovali tomu ten čas a spojili jsme si to ještě s různýma jinýma aktivitama, třeba jsme si někam došli na oběd nebo takhle a vlastně tak nějak to vznikalo všechno hezky, ale přirozeně. Jo, to znamená, přátelský pracovní výlet do Budějovic. No tak, takže to muselo nějak oslovit a pak v podstatě jako motivace nebyly peníze, ale i podpora těhle vlastně autora, ale těhle jakoby ty máš ze svého předchozího profesního života samozřejmě řadu zkušeností se slavnými osobnostmi. Potvrdíš mi, že to tak ve spoustě případů není, že ti lidé velmi často dají na to, jaký je to projekt, co jsou zatím za lidé, oč jde, že to není úplně vždycky jenom o tom, že by ti slavní byli lační a drazí? Já jsem chtěl říct, že ti to potvrdím, myslím si, že to tak je, že když ten projekt toho člověka zajímá, tak do toho jde a jako motivace asi peníze na prvním místě jakoby nejsou. A s tím mám takové zkušenosti, že spíš jde o, to, o tu myšlenku a o ty věci, se kterými se chce ten člověk spojit. Jo. Mm-hmm. Jo. A vidíme to třeba i u nějakých třeba studentských filmů, který třeba Dan dělá, že jo, kde třeba měl, já nevím, Lukáše Příkazkýho, který prostě myslím si, že je potenciální do budoucna jako zajímavý. Prostě, tak on už teď je slavný, no, že jo, že díky oceněným Krkavcům z něho dneska celebrita v podstatě. Takže v podstatě a zase je to o tom přesně, že se chce s tím spojit, že se mu to líbí ta myšlenka a není to vůbec o nějakých honorářích. Jo. Takže takhle to vznikají ty spolupráce. No. Já ještě prozradím divákům, že takhle za námi v tom backgroundu je vidět okno do studia a ty jsi tady seděl za těma šavlema a ti slavní všichni byli tam za tím okýnkem a byli nejenom teda tady, ale v podstatě my jsme to točili tady v tom budějickém Nosferatu, takže tam tím, jak je to spojený s obrazem, tak se to jelo opravdu jakoby na tři kamery u krbu a veškerá tady to vidíme, ta produkce, jak zvuková, tak obrazová, byla vlastně dělaná tam v tom Nosferatu. Takže byli jsme tady kvůli jiným věcem, ale ne vyloženě tato produkce celá vlastně se dělala tady. Jaký to bylo režírovat v podstatě zvukově tyhle známé osobnosti? Pracuje se s těmahle lidmi jakoby v pohodě úplně, takže oni ví, dovedou se velice rychle přizpůsobit. Jsou velmi profesionální, takže to je... Mají velice zkušenosti, takže když se něco opravovalo a řeklo se, tak jsme se jenom v podstatě nechávali tomu přirozený průběh. Mladý kapely nebo mladí herci leckdy mají pocit ohromného ega a že jim chybí taková ta pokora. Potvrdíš mi, že u těchto lidí, přestože jde o velmi špičkový profesionály, takže oni jsou nesmírně takový vůči té své profesi velmi pokorní a velmi si dobře všechno připraví, že to mají velmi, velmi profesionálně pojednaný. A naopak, když jim člověk něco řekne, tak to velmi, velmi zavnímají a jsou ochotní s tím něco dělat. To bych měl. Myslím, že jo, že opravdu je to o tom obsahu a o tom, že se připravujou a s čím se jako chtějí spojit, tak jakoby do toho jdou. A je tam vzájemný respekt a vlastně vzájemná spolupráce, která je v nějaké atmosféře a třeba v případě všech těch interpretů byla skvělá. Co čeká Nuad v nejbližších týdnech, měsících, letech? Jaké jsou plány? Když navážu na Petra, tak ten dokončil před časem takovou audiopohádku, kterou napsal zhruba, tam je nějakých 12 postav, kterou jsme si říkali, že bychom oživili, to znamená, že by někdo načetl. No, já jsem se to pročítal a ta myšlenka se mně líbila, ale nějakým způsobem u čaje, v čajovně jsme ji jakoby ještě dotvořili. A v dnešní době to vypadá tak, že jsem zase oslovil třeba Vladimíra Brabce, který tam už namluvil vypravěče a další a další hlasy se budou postupně namlouvat. A když se to celý povede, tak tomu uděláme i obrázky, že by jsme z toho vyloženě udělali nějaký kratší animovaný film. Takže z té audiopohádky vzniká vlastně dneska nějaký animovaný film. A jelikož se nám líbí hodně třeba práce, dělal Karel Zeman a tak bychom chtěli takovýhle typ animace se zkusit, jak my dokážeme dát dohromady, tak tímhle tím stylem to nějak celý dá dohromady. Tak máme se určitě zase na co těšit, protože tohle jsme si slíbili, že divákům
nabídneme v nejbližších dnech. Budeme mít do budoucna našlápnuto třeba i na animovaný film. Milí diváci, mým hostem byl Michal Habrda, respektive já jsem byl jeho hostem, protože sedíme tady v Noartu. Michale, moc děkuju. Budeme se těšit na pohádky a zase příště u toho dalšího dílu si tě zase vytáhnu před kameru. Díky, ahoj. Tak díky, ahoj. Povídánky bájného vypravěče jsme si s kolegy soukromně překřtili na pohádky pro děti do 100 let. Jsou to básnická slova s jistým dějem o pravdě, kterou žijeme. Když jsem to četl poprvé, tak ono z každého je tam něco. Má to pohádkovou atmosféru, má to atmosféru bajky, no bajky ne čistě, ale má to atmosféru i pověsti. Od všeho tam je něco a ten kompilát je uzavřeně pěkný. Máme sluníčko, je to dobrý. Ty dnešní pohádky, co jsme dělali, jsou o velký moudrosti, někdy takový nečekaný. Jsou překvapivý možná, že to není tak jednoduchý, ale líbí se mi. Představte si, a věřte tomu nebo ne, že i čarodějnice mají svou školu. Skutečným ohromením byla vyvstalá možnost spolupráce s pravými a nefalšovanými titány české kultury. Takže a k tomu bych měl tenhle ten čátek třeba z té červené. Jo. O lékaři a léčiteli. Ty témata byly velice jako zajímavé. Především mě zaujala ta pohádka o tom přátelství. Krásné motto, které tam jedno zní, je ať si žebrák nebo král, důležitá je láska. A ta láska se prolímá ve všech těch čtyřech, nechci říct pohádkách, ale řekl bych takové, je to příjemné, milé povídání. Bylo, nebylo, dávno, nedávno, daleko blízko, no zkrátka v pohádce. Já jsem měl z toho vítr trochu, protože je to vždycky v několika rovinách. Pro mladšího, pro většího, různě lidi nějakým způsobem postižení. A hlavně, a vítr, jak se říká, jsem měl, protože jsem si tohleto uvědomoval. Bezesporu nejkrásnějším aspektem všeho snažení na vznik povídánek bylo přátelství a kamarádskost, které celý projekt provázely. Po seznámení s autorem, který je tedy jazykově i intelektuálně značně vybaven, tak jsem trochu dostal obavy jiné, než jestli to přečtu nebo tak, protože najednou jsem cítil i určitou zodpovědnost k němu více, než běžně k autorovi, aby mu to člověk nepokazil. Kdysi dávno, daleko předaleko, byla jedna země. V té zemi to bylo zařízeno tak, že spolu s panem králem vládla také rada mudrců. Je to skrytý velký moudro vždycky v těch pohádkách. Jsou trošku jiný, mají to kouzlo toho jazyka, má to takovou poetiku ten jazyk, takže to všechno dává tomu těm pohádkám takový obláček, jako by to bylo trošku nad reálně. Když mě reprezentanti společnosti do Art oslovili, že jsou z Českých Budějovic, tak mě to velice potěšilo, protože k Budějovicím já mám velmi vřelý vztah, protože v roce 1961 jsem zde nastoupil na dvouroční vojenskou službu. Ta země byla velikým a mocným královstvím
a žil v ní moudrý a bohatý kníže se svou mladou krásnou manželkou. Obzvláště děkuji každému a všem, kdo mne při tvorbě podpořil a kdo mi při tvorbě pomohl. Díky. A mně se ta práce líbila u vás, byla klidná. Krp normálně praskal i slepý princ. Ale jo, bylo to fajn, budu mít na vás hezký vzpomínky. A to je konec, šlus. Obec Věcní bude asi brzy městem. Starosta obce Antonín Krák bude žádat předsedu Poslanecké sněmovny a parlament České republiky ke změně statusu z obce na město. Oprávnění mu k tomu dává jednomyslný souhlas všech zastupitelů. Věcní má přes 4 000 obyvatel, čímž dostatečně překračuje 3 000 limit, který je potřebný pro město. Dostačující je také infrastruktura. Věcní má školu, obchod, lékaře, značené ulice a další povinné atributy. Občané se nemusí obávat toho, že by si museli i hned měnit průkazy. Nebude to mít ani žádné finanční důsledky, řekl starosta Antonín Krák, přičemž narážel mimo jiné i na úvahy, že se takové změny dějí kvůli zvýšení platu starosty. Platy jsou dány tabulkově a změna z obce na město je nijak nezmění. Pokud bude žádost Věcní v parlamentu schválena, plánuje vedení radnice uspořádat v září velkou oslavu. Ulicemi Krumlova projela spanilá jízda retrocyklistů. Zahájení cyklosezóny se i letos konalo v duchu retra. Před kinosál Luna se v sobotu ráno začali sjíždět stylově oblečení cyklisté na naleštěných a někdy dosti zvláštních strojích. Retrocyklojízdu mají na starosti členové svobodného spolku Kokosy na Kleti. Letošní jízda se konala již po třetí a i letos i přes onemocnění a zranění několika účastníků z let minulých měla bohatou účast. Trasa jízdy vedla nejprve na náměstí Svornosti. Po obvyklém nafocení vyjel peloton směrem na Srnín a do Rájova. Pokračoval na Harazim, Domojného a Markvartic. Chodíme do 63 nemocnic za dětskýma pacientama a potom máme 7 geriatrických zařízení, kde chodíme za staršími lidmi. Máme 86 klaunů a opravdu je to po celé České republice, že ten projekt je takhle celorepublikový. Tento rok slavíme těch 15 let a rozhodli jsme se, nebo plánovali jsme, přemýšleli jsme, jak budeme slavit. A tak je tohle takový krásný výsledek, že slavíme tím, že jdeme tam, kde vlastně pravidelně nechodíme. A je to třeba tady Český Krumlov a je to 15 míst, kde tento týden jezdíme a je to těch 15 míst 15 let. Takže. Poprvé jste v Českém Krumlově? V Českém Krumlově nejsme úplně poprvé, tady kolegyně tady byly v rámci speciální akce a máme vlastně, když to tak jednoduším, takovou menší čekací listinu, protože samozřejmě zájem je z nemocnic o pravidelní návštěvy, ale tím, že poměrně ten projekt je rozsáhlý, a tak i ta kapacita k
klaunů i finanční nám nedovoluje chodit pravidelně třeba zrovna sem do Českého Krumlova. Jakým castingem jste prošel na roli zdravotního klauna? Já jsem měl štěstí, protože já jsem začínal před 15 lety, kdy začínala samotná organizace. Takže to ještě nebylo tak přísná, ta kritéria ještě nebyla tak přísná. Mám takový pocit, že kdybych se chtěl dneska stát zdravotním klaunem, že by to bylo nejen mnohem složitější, ale že bych možná ani neobstál se svými tehdejšími schopnostmi. Takže já jsem skutečně jeden z těch šťastlivců. A děvčata? No, my jsme prošli složitým castingem, asi trvajícím několik víkendů, jestli si pamatuju dobře. Ale tvrdíme, že bychom neprošli určitě, že jsme prošli jedině díky tomu, že hledali dva klauny pro České Budějovice. A byli jsme tam my. Ale ten casting opravdu trval několik víkendů a byl hrozně zajímavý, hrozně moc jsme se jako naučili, ale přesto jsme si vůbec nedovedli představit, že bychom to jako mohli nějak dělat kvalitně. Jak vypadá směna nemocničního zdravotního klauna? Zdravotní klauny, ty klauniády většinou trvají 3 hodiny ve větších nemocnicích, takže takový zdravotní klaun přijde, vypadá jako v celku normální člověk, vleze do místnosti učené k převlékání, vyleze jeho klaunské alter ego, které pak s ním 3 hodiny různě tluče o futra, zakopává o židle a dělá různé další vylomeniny a pak ho zase značně tedy unaveného a použitého vrátí tomu jeho civilnímu majiteli po těch 3 hodinách, který si ho pak zase musí odvést domů a tam ho léčit. Předpokládá to nějakou hereckou průpravu, tato činnost? Asi to není bezpodmínečně nutná věc. Ale stává se to. Ale je to poměrně častý jev, že klauni jsou studovaní umělci, ať jsou to třeba muzikanti, nebo jsou to herci, anebo mají velmi blízko práci s dětmi. Jsou to různě lidi, kteří se zabývají prací s dětmi. Ale ta herecká průprava nebo herecká zkušenost je dost podstatná. Já si myslím, že on, protože člověk vlastně improvizuje celý 3 hodiny a to vyžaduje určitý zkušenosti taky, určitou empatii, musí se napojit na toho pacienta, vůbec na to okolí, na sestry, na lékaře a musí konat. Jak se vám líbilo dnešní vystoupení? Mně se líbilo moc, to je profesionální vystoupení, co pokoj, co pacient, to něco jiného, neopakuje se to pořád stejně. A jste viděl, tak to prostě celé oddělení tím žilo. Takže úplně úžasné. Klauni tady byli u tebe? Byli. Líbilo se ti to? Byli úžasný. Čím si myslíš, že to je dobrý pro ty děcka nebo pro ty pacienty? Já zároveň, že už tady mají položit. Je to třeba. Ještě jednou bych já mi to tady rozladil teďko. No?
Dobrý den, milí diváci, jsou tady starosti pana starosty a je tady pan Dalibor Carda. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, město hledá městského architekta. Je to věc, o které jsme už mnohokrát hovořili. Ten problém je nasnadně, protože se tady párkrát staly věci, které úplně městu UNESCO nesluší. Jakou máte představu, kdo by to měl být? Jaký člověk by to měl být, tak aby to nevypadalo, že už je jasno? Tak to opravdu patří do starostí, protože výběr toho architekta, si myslím, bude pro další vývoj stavebních prací ve městě a vůbec úpravy toho města velmi důležitý a doufám, že se nám podaří vybrat člověka, který bude s naším městem dobře cítit a zžívat se postupně s jeho problémy a že nám opravdu pomůže vyřešit takový ten základní přístup k tomu, jak s rekonstrukcí památek, jak do toho začlenovat třeba i výstavbu modernější, ale tak, aby to nenarušilo ten charakter toho města. Čili těch úkolů, který má napsaný ve výběrovém řízení architekt, je tolik, že mám strach, aby se vůbec takový člověk našel. No, u nás asi bude problém, že potřebujeme velmi invenčního člověka a zároveň někoho, kdo bude schopen vnímat genius Luci Krumlová a dodržet všechny poměrně velmi striktní parametry památkářů. To asi není úplně pro každého. Já potkal jsem se s několika městskými architekty z velkých měst. Olomouc má svého architekta, Praha má člověka, který se o to stará. Ty velké města samozřejmě na to mají lepší finanční možnosti, než budeme mít my. Ale no, na druhou stranu Krumlov je zase jedinečný, takže třeba to pro někoho bude výzva z hlediska jaksi referenci a prestiže. Já doufám, že právě jméno Krumlov přitáhne dobrého architekta, který se bude chtít věnovat této památce, která má světový význam. Na kdy plánujete, že by měla ta funkce začít fungovat? No, čím dřív, tím líp, ale samozřejmě není řečeno, že při první výběru musíme architekta vybrat. Prostě budeme hledat tak dlouho, až budeme spokojeni. Uklízíme Česko, v našem případě uklízíme Krumlov, to byla akce, která proběhla o víkendu. Byl jste přistižen, že se účastníte. Jak jste spokojen? Zkuste mi zhodnotit tu akci, protože se sešlo docela i dost lidí a sebrala se spousta odpadu, což teda nesvědčí úplně o jaksi ukázněnosti našich občanů. No, tak odpadu bylo poměrně opravdu hodně. Já jsem se skupinou dalších tří lidí jsme se pustili do úklidu svahu pod garážemi na Plešivci. A dostali jsme se skoro až dolů k silnici a vynosili jsme neskutečné množství všelijakých pneumatik a dřev a plastových lahví samozřejmě a zbytků hraček a podobných věcí. A je to teda, bylo to pro mě trošku tristní zjištění, že opravdu spoustu toho odpadu je vyhazováno ven do lesa a vlastně do těch zarostlých krásných strání, takže teďka chodím trochu tak nějak hrdě kolem té stráně, že jsem se podílel na jejím vyčištění. A je to i v svah pod panelákama, který si myslím, že by si lidi měli hlídat sami. No, ona tam platí stejně jako v případě těch věčně zásobených kontejnerů, okolo kterých leží kusy nábytku, že těch oken směrem a těch pohledů směrem tam je dost a nikdo jaksi nereaguje a všichni akorát nadávají, když se tam něco objeví. Bohužel nás čeká začátek sezóny a taková velmi milá akce, která už se stala tradičním začátkem jara, tradičním zahájením toho, co se v Krumlově děje pod čirým nebem. Můžete nás na to pozvat? Kouzelný Krumlov je, myslím si, jedna z nejpěknějších akcí, která je směřovaná přímo na občany Krumlova. Zveme vlastně všechny občany Krumlova do středu města, do snad pěkného počasí, snad se rozsvítí už sluníčko a bude trošku tepleji než v těchto dnech. A já věřím, že zase hojně navštíví lidé střed Krumlova a klášterní zahrady, pivovarské zahrady a všechny ty aktivity, které jsou ve středu města připraveny pro obyvatele. Je to akce, kterou připravujeme tradičně, je pro všechny zdarma.
mohou navštívit všechny atrakce, které budou pro ně připraveny. A je tam spousta aktivit pro děti od prvomajového, ale lampionového průvodu až po pékání buřců a čarodějnických přeskoky přes oheň a podobné věci. Letos nás čeká premiéra v Klášterech, vlastně to bude prvním rokem, kdy se tam bude něco dít a Kouzelný Krumlov se rozroste ještě do areálu Klášteru. Budeme se těšit. Já myslím, že bychom měli občany pozvat, ať se přijdou podívat. Souhlasím. Milí diváci, to byli starosti pana starosty a pan Dalibor Carda. Mějte se hezky a u příštího dílu nashledanou. Nashledanou. Je tady Dobrá rada nad zlato, je tady paní doktorka Eva Zajíčková. Evi, ahoj. Ahoj Pepo, dobrý den. Dneska pokračovat ve vlastnickém právu, říkám to dobře. Věnovali jsme se tomu v uplynulých dílech a teď tady máme další pokračování. Co tam na nás máš za specialitu? Já jsem uváděla minule, že každý vlastník je pánem své věci, ať už se jedná o věc hmotnou nebo nehmotnou, hmotná věc, věci movité, nemovité, nehmotná, například práva duševního vlastnictví, autorská práva, průmyslové vzory a tak dále. Takže vlastník s tou věcí může nakládat dle svého vlastního uvážení. Jediná limitace, která tam je, že nesmí rušit ostatní vlastníky ve výkonu toho vlastnického práva. O tom jsme hovořili, byly to různé ty imise, ať už se týká jaksi zabíhání zvířat na pozemek, nebo rušení prachem, vodou, hlukem a tak dále. Já jsem se ještě u té věci nezmínila, možná to doplním dneska jako takovou perličku, zajímavost pro diváky. Nový občanský zákoník již nemá zvířata jako věci, v tom minulém, v tom starém, bylo prostě smíšeno, že prostě věcí je i zvíře, byť v té poslední době se mělo za to, že skutečně tam určitý rozdíl je a bylo to posuzováno jako už určité živé bytosti, tedy nikoliv konkrétně úplně přesně jako věci. Dneska to nový občanský zákoník rozděluje a říká věci, zvířata a pak uvádí jako samostatný druh zvířat, uvádí včely. Je to taková zajímavost, která tam je a hovoří se tam o tom roji těch včel. Aha, ano. Takže já jenom upozorním na to, že v případě, že mi uteče pes, kočka, morče, králík vedle k sousedům, tak samozřejmě jsou moji a já mám právo buď na to, aby mi je ten vlastník přinesla, nebo si pro ně dojít. Ale pokud jde o roj včel, tak pokud mi uletí včely a jak si dostanou se do obydleného úlu toho sousedního vlastníka nebo jiného včelaře, a dají se dohromady s jiným úlem nebo prostě obsadí nějaký jeho úl, tak v tom případě se stávají vlastnictvím toho vlastníka těch úlů. Já se hlásím a vím proč asi. Proč? No, protože psa si poznám, ale přemýšlím, jak by si říkali, tahle včelka je moje, tahle je tvoje. Přesně tak. A hlavně ani nikdo nepřinutí ty včely, samozřejmě nevím, do jakého toho úlu vlítly, to prostě vlastně nikdo nepočítá. Takže je to jen taková zajímavost, že prostě včely tam mají samostatnou zmínku v tom novém občanském zákoníku. Což je možná dobře, protože skutečně bez těch včel by jaksi to zemědělství nemohlo fungovat. A to už jsme umřeli hlavě. A nemůžeme toho, říkat, že jsou to zvířata, prostě to jsou včeličky. To jsou včeličky, dobře. Tak, takže to ještě k tomu. Někdy se ale může stát, že to vlastnické právo v určitých případech, je to ve stavu nouze nebo v naléhavém veřejném zájmu, může být buď omezeno, a nebo ta věc může být dokonce vyvlastněna. Já o tom nechci hovořit úplně do hloubky, je samozřejmě na to zákon, v jakých případech je možné tu věc vyvlastnit. Musí to být skutečně pouze v tom naléhavém případě ve veřejném zájmu a na základě zákona. Jasně, aby jo. Jsme se nevraceli v historii a nemuseli se přižovat. Takže někdo řekne, já chci tady ten pozemek. Jasně, to tady bylo a nefungovalo to, protože ve veřejném zájmu vyvlastnili ve 48. a dál všechno a pak jsme se z toho zpamatovávali desítky let. Takže tady to má, předpokládám, zcela jiné regule, než to bylo tehdy. Tak, má to jiné regule a v tomto případě zejména aktuálně vyvlastnění pro účely zřízení silnic, dálnic, zřízení trafostanic a podobně. Tam... Stavby ve veřejném zájmu, říká se to tak?
Je to tak, ne všechny stavby, ale ve veřejném zájmu tam jsou, je to zase rozlišeno většinou, ale se to týká skutečně v poslední době teď té plánované dálnice, kde jednak tedy to ředitelství silnic a dálnice snaží s těmi lidmi jednat a snaží s tím nabídnout cenu. Ve valné většině případů se dohodnou, ale víme o případech i mediálních, kdy prostě to není možné. Sedminásobek mi nestačí, když mi nedáte 17násobek, to dálnice nebude. Dochází k soudním řízením, kde v případě, že se nedohodnou, tak ten soud to určí, ale já se domnívám, že ve velmi většině případů i v rámci těch soudních sporů nakonec dojde k nějakému smíru a proto, aby jaksi jeden člověk neblokoval celý úsek nějaký velký dálnice, takže se ve finále dohodnou. Byť třeba je to ve finále nespravedlivé, protože ten, kdo se soudí a dobrovolně nechce ten pozemek jaksi převést, tak vysoudí ve finále víc než ten, kdo to udělá. Může se to stát. Já jsem si myslel, že třeba by to bylo tak, že oni ti přijdou nabídnout ten vícenásobek té běžné ceny, a když to neakceptuješ, tak při tom vyvlastnění, že tam je nějaká taxa, tu prostě, přes to už prostě nejde a že je to méně výhodný. Tak je tam taky, není. Jsou tam znalecké posudky a tak dále, takže záleží skutečně na okolnostech toho případu. Aha. Pak záleží, jak se dohodnou, ale obecně si myslím, pokud to je skutečně věc, která je ve veřejném zájmu, že by to mělo být i v zájmu těch lidí, aby to bylo, byť většinou jsou tím nějakým způsobem posléze omezení a spíš než že by jim vadilo to, že jim kus toho pozemku, jak si by měli prodat, jim vadí to, že tam například ta dálnice povede. Takže tam samozřejmě je nutné posuzovat, proč to ten člověk dělá a možná se jim ani není co divit tím lidem, že se brání. No, na druhou stranu, když si vzpomenu na tu anabázi tedy z dálnici, která vedla kdesi na poli, který měla ta dotyčná dáma desítky hektarů a ona zrovna tenhle kousek nutně potřebovala a spozdilo se to, tak si člověk říká sakra. Je spousta jiných lidí, kteří by tam byly tisíce jiných lidí, kteří by tu dálnici rádi používali a nemůžou. Tak. Je to asi pravda, že to musí být případ od případu. Určitě. Ty jsi teď na to narazil, ta náhrada, buď to je v penězích, to je standardně, anebo případně to může být i něco jiného, například směna. Mám kus pozemku, tak prostě mi převedou pozemek někde jinde, buď z druhé strany nebo úplně někde jinde, pokud se dohodnou. Může to být metry za metry, nebo se mohu dohodnout, že to prostě bude více metrů v ceně nějakého toho násobku nebo x násobek těch metrů. Je to vždycky na té dohodě, takže nemusí být ta náhrada za to vyvlastnění pouze v penězích, může to být i nějakou kompenzovanou nějakou jinou věcí, například tou samou směnou. Může se ale i stát, že v určitých opět těch stavech nouze a v tom veřejném zájmu nemusí docházet k vyvlastnění toho vlastnického práva, kdy já o něj přicházím, ale pouze k omezení, kdy z nutných důvodů musí být určitá věc použitá zrovna teď a tady a jak si ten vlastník má povinnost strpět to omezení toho vlastnického práva. Například ve stavu nouze v nějakém, nedej bože, válečném stavu nebo v případě nějakých živelních katastrof, pokud někdo potřebuje zrovna můj automobil, je tam jako jediný a potřebuji někam dojet, tak já mám povinnost například ozbrojeným složkám umožnit použití toho automobilu. Nebo například pokud by potřebovali mobilní telefon můj, nebyl tam žádný jiný, tak mám povinnost půjčit opět telefon, pak samozřejmě mám právo ho vrátit zpátky nebo žádat náhradu, pokud by náhodou došlo k nějakému poškození. Takže v těchto případech nějaké té nouze, nebo například, já nevím, mám na zahradě kopici písku a zrovna hrozí záplavy, že ho není nikde jinde, nedostanu se, to všechno odříznuto, zase mám povinnost ho poskytnout a pomoct. Ale myslím si, že to jsou takové věci, kde ti lidé v ten okamžik, pokud vidí, že je to nutné, nad tím vůbec nepřemýšlejí a prostě ty věci samozřejmě automaticky poskytnou. A nečeká se asi v takovém případě na žádný soud a nic, prostě se koná. Tam potom se musí konat, tam žádný soud nepomůže. Tak ona to vlastně ani není žádná novinka v zákoně. Já vím, že můj děda mi kdysi vyprávěl, že jim rekvírovali za války zvířata, auta, cokoliv vlastně v té době. Úplně v dobách dávných se rekvírovaly kostelní zvony a takové ty věci, které prostě ta která mocnost zrovna potřebovala. Určitě může to být například pro potřeby, potřebuji nějaké skladové prostory, takže například, že prostě použijí moji halu, kterou někde mám, nebo garáž a podobně, takže i to se může stát. Teda všichni doufáme, že to nebude potřeba, ale čas od času bohužel taková krizová situace nastane. To je, co se týká omezení a vyvlastnění. Já bych jenom krátce zmínila ještě ochranu toho vlastnického práva. Když mi někdo moji věc buď neprávem zadržuje, anebo když mi někdo ruší. Existují dvě základní vlastnické žaloby. První je takzvaná žaloba na vydání věci, takzvaná reivindikační žaloba.
kdy ten vlastník věci nebo oprávněný držitel té věci má právo domáhat se po tom, kdo mi ji neprávem zadržuje, aby mi ji vydal. Někomu například půjčím automobil, ví, že ho má půjčit na měsíc, po měsíci mi ho nevrátí, zadržuje mi ho, nebo mobilní telefon, nevrátí mi ho. Já jako vlastník prokážu, že jsem ho nabyl, že jsem buď vlastníkem nebo oprávněným držitelem a mám právo domáhat se po tom, kdo mi ho neprávem zadržuje, aby mi tu věc vydal a vrátil zpátky. Pokud mi ji nevydá, pak většinou rovnou už v té žalobě se píše v případě, že není možnost to splnit, nebo mi nevydá, tak alternativně chtít náhradu škody v penězích za tu věc. Takže tam je dobré myslet na obě dvě ty alternativy. Druhá žaloba, která se podává v souvislosti s ochranou vlastnického práva, je takzvaná zápůrčí žaloba, neboli negatorní žaloba, kdy já žaluju toho souseda, aby něco nekonal, aby se něčeho zdržel. Mm-hmm. Například, jak jsem už o tom hovořila, teče mi z jeho pozemku na můj pozemek voda, tak prostě, aby učinil nějaké opatření, kterým tomu zamezí. Nebo například mi vnikají zvířata jeho na můj pozemek, tak zase, aby tomu zabránil. Nebo je tam hluk a vibrace opět, aby tomu aby mě přestalo obtěžovat. Přesně tak. Ty žaloby existují, žaloby jsou hojně využívány. Bohužel ta doba, která uplyne od toho okamžiku, kdy dochází k tomu rušení do té doby, než vydá ten rozsudek, je minimálně několika měsíční v případě, že se druhá strana brání odvoláním, využívá různé procesní postupy, překážky, jak si chce to zdržovat ten proces, tak do jisté míry může a tím se samozřejmě ty vztahy mezi těmi sousedy jenom zhoršují. Já doporučuji všem, aby se dohodli, když se nedohodnou. Ten rozsudek sice platí, ale nemusí být respektován a vnáší to posléze pouze další zlo do těch již rozjitřených vztahů. Jak vy to říkáte, Branice, lepší, horší dohoda, než dobře vyhraný soud? Než lepší soud, no, určitě. No, já si myslím. Tak jsme zase probrali kus těch vašich klikatých paragrafů a já ti zase samozřejmě za odměnu a divákům také přináším nový vtip jako o advokátech. Po smrti přijde inženýr, který žil celý život v míru a pokoji u rysovacího prkna k nebeské bráně. Svatý Petr jej nepustí dovnitř, protože mají plno. Poradí mu ale, aby to zkusil v pekle. Ďábel ho přijme, ale povídá, no jisté jsou jenom dvě věci. Za prvé, nemáš tu co dělat a za druhé, když už jsi tu, můžeš pro nás udělat pár vylepšení a budeš se tu mít líp než v nevi. Inženýr se dal do práce, opravil klimatizaci, zavedl automatické kotle, výtahy, jezdící schody a podobně. Ke svatému Petrovi se doneslo o pekelné průmyslové revoluci a šel se tam podívat a říká ďáblovi, inženýr v pekle, tak to ne, musíte nám ho vrátit. No ďábel samozřejmě nechce. Dobře, budeme se soudit, rozlobí se svatý Petr. Ďábel se rozchechtá, tak to jsem moc zvědavý, kde se ženete právníky. Milí diváci, to byla dobrá rada nad zlato. Mějte se hezky a příští týden. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Good evening, first of all. Joseph, thank you for this opportunity to give my salutation to the people of Český Krumlov. Now let me answer your question. Today we are going to celebrate and inaugurate the opening. Nyní mě nechte odpovědět na vaši otázku, proč jsem tady dnes po druhé v Českém Krumlově. Jsem tady, abych zahájila výstavu známého českého autora, ale musím říct česko-peruánského člověka, jelikož pan Otto Placht, známé jméno, žil v mé zemi 23 let, tak jej považujeme za krajana. Jsem moc ráda, že muzea je tuto výstavu, která prezentuje peruánskou džungli, která prezentuje peruánský lid, peruánské zvířata, peruánskou faunu, všech krásné, co tvoří Peru. Dalo moc práce dostat sem tuto výstavu? No, not at all, because Chile Arts Centrum. Nebylo to vůbec složité, jelikož centrum Egona Schieleho nás velmi podporovalo a má velice dobré vztahy s panem Otto Plachtem. Jeho jméno je pro mě velice složité na výslovnost, Otto Placht. A doporučila bych nejen všem místním, ale všem přijít se podívat na tuto nádhernou výstavu. Děkuji, Josef. Děkuji, Susan, for the translation. And a big kiss to all the population of Český Krumlov.
jsme se, abychom otevřeli nové výstavy, hlavní výstavy letošního roku. Chceme tak navázat na velmi úspěšnou loňskou váchalovskou sezónu na mysteriózní Šumavu. Výchozím bodem letošní výstavy se stalo dílo, ale i mysteriózní osobnost českého současného výtvarníka Otto Plachta. Říkám mysteriózní osobnost, protože jsme o něm roky slýchávali. Někteří z nás dokonce viděli některé jeho obrazy, ale samotného výtvarníka jsme neviděli celá desetiletí. Až v posledních letech se nám podařilo s ním setkat. Vy máte to štěstí, že Otto Placht je tady a já si dovolím vám ho představit. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Kdo je kdo v Českém Krumlově, dnes se zastupitelem panem Petrem Šanderou. Dobrý den. Dobrý den. Já o vás prozradím, že vám bylo 65 let, máte tři zdatné chlapáky, kluky, kterým se taky daří dělat to, co je baví. Jste čtvrtým volebním obdobím zastupitelem a jste zastupitelem za Komunistickou stranu Čech a Moravy. Asi jsem na nic důležitého nezapomněl. Naprosto souhlasím. Vy jste vlastně opoziční zastupitel dlouhodobě, protože KSČM je v opozici, vy
máte i na stránkách uvedeno, že jste konstruktivní opozice a o dění ve městě toho víte jako málo kdo, protože se vlastně v té komunální politice pohybujete řadu let dlouhodobě. Když bych to vzal tak historicky zpátky, ptal jsem se na to řady vašich kolegů. Srovnání těch předchozích volebních období, spolupráce s radnicí, zastupitelstvo jako takové a současný stav? Tak já, jak jste už uvedl, pamatuji 3 volební období zpátky. Nezažil jsem úplně ty polistopadová první. Musím říct, že z toho mého pohledu asi bych se přiklonil k tomu, co už tu zaznělo od těch mých kolegů, kteří s kterými bylo diskutováno předtím, že ta situace z hlediska toho takového konsenzu v té zastupitelské praxi se spíš zhoršuje. No to tak je i vidět na tom průběhu těch našich jednání nebo na té zastupitelské práci, že už ty předvolební kampaně těch v posledních letech dost vyhrotily ta osobní stanoviska, no možná i skupinová, že se dostalo záležitosti takového toho řadě případů politického boje a už trošku takové ty zájmy občanů, nebo které byly projeveny, vysloveny prostě samotnými volbami, tak v tomhle případě mnohdy byly podle mého názoru až upozaděny a negativně se to projevuje na té atmosféře vůbec prostě k výkonu, která provází výkon těch našich zastupitelských mandátů. Má vůbec opozice v dnešní době možnost prosazovat svůj volební program, svoje plány? Je tam vůbec šance něco zvrátit, nebo je to už tak všechno jasně nastaveno, že už tam v podstatě člověk je jako kdysi, nebo v jednom z předchozích dílů bylo řečeno, že je to v podstatě jenom legislativní proces, že se odhlasuje něco, co schválila rada? Já bych to tak striktně neviděl. Samozřejmě, my jsme příslušníci menšinové opozice, ono to tak někdy vypadá, jakože už by to bylo všechno předem, jo? Že tam jsme jenom na tom mávání při tom vlastním jednání, ale ono, ta práce zastupitele nespočívá jenom v té účasti a v tom hlasování a je ještě celá řada dalších forem, ale hlavně my samozřejmě jsme byli bez ohledu na výsledky těch voleb trošku vytlačeni na okraji toho, jako toho spektra, politického spektra našeho města, ale ono je to kolikrát taková hra prostě, protože v řadě případů a tím spíš v té atmosféře, která, nebo v té situaci politické, která panuje zde na radnici, jsme často i osobně oslovování, abychom přispěli prostě svým kladným hlasem, svým kladným stanoviskem k prohlasování některých těch zásadnějších dokumentů. Ale říkám, není to tak, že bychom byli nějak ostrakizováni úplně za hranu, jako, ale jako je třeba říct, že v opozici jsme se ocitli a my se snažíme jako tu pozici, která byla tímto přisouzena, využívat. A myslím si, že to je znát na našich hlasech prostě, na našem přístupu k jednání zastupitelstva. Já se malinko vrátím v čase k tomu slavnému zastupitelstvu, které probíhalo na konci loňského roku. O vás je známo, že jste dlouholetým kritikem Českokrumlovského rozvojového fondu. Tam padlo několik ostrých slov a vy jste velmi naléhal na to, aby ten fond byl nějakým způsobem řešen. A souviselo to tedy s tím povolebním vyjednáváním. S panem zastupitelem Máčem jsem mluvil, zda se jedná o celoklubovou politiku a o celoklubové zacílení, nebo jde pouze o osobní záležitost nebo osobní pohled na věc. Co ví Českokrumlovský fond obecně? Ano nebo ne? Pokusím se vás přesvědčit, že to není moje osobní záležitost. Pardon, já jsem tím nemyslel ne, jako ne, osobní, myslel jsem ne, tím, že jde o názor jednotlivce, nikoli v klubu. Já patřím k těm, kteří dlouhodobě nejsou spokojeni s tím, jak rozvojový fond v tom našem městě funguje. Ano, byl jsem to já, který v té předvolební kampani po volbách ta svá stanoviska otevřeně vyslovoval. Víte, ono to tak nějak souvisí s tím dlouhodobějším pohledem na fungování města.
čele normálně fungujícího města zpravidla stojí starosta nebo primátor. U nás je to navíc ještě dlouhá léta, řadu let, téměř 20 letí, ještě další osoba, a to je prospektor. No, viz slovník cizích slov, ať si to každý vyhledá. Podle nejenom mého názoru, ale to je na, v podstatě tímto vyjádřím asi názor celé řady občanů našeho města, tady dlouhodobě se negativně projevuje osoba předního představitele jedné dceřiné společnosti, bavíme se o fondu, takže fondu. Jedná se o osobu dostatečně známou, podle mého názoru velmi schopného manažéra, člověka velmi nápaditého, duchovního otce řady zdařilých projektů a akcí, který je ale na druhé straně řadu let velmi kontroverzní osobou pro vůbec pro ten život ve městě. Je to na druhé straně podle mého názoru, nejenom mého názoru, znovu opakuji, to velký, silný zákulisní hráč, který dokáže řadu let spletat různé vztahové majetkové vazby a vnáší do toho podvědomí města, do života té městské komunity prostě celou řadu podezření, námitek, nedůvěry, a to se negativně projevuje, si myslím, opravdu v životě města a v nějakém, v také té, v tom konsenzuálním procesu jeho dalšího rozvoje. Já uvedu takový příklad. Říkali jsme, že pamatuju 4 volební období, každá další, každá nová parta, každé nové seskupení, hnutí, které se chystalo vstoupit na tu půdu toho, na to městské politické kolbiště, před volbami proklamovalo vždycky, že je třeba něco s tím fondem dělat, ne? Ředitel rozvojového fondu pro ně představoval osobní živý terč. Pokaždé to skončilo tím, že v podstatě v okamžiku, kdy se dostali do těch vedoucích orgánů radnice, to znamená do rady, jejich zástupci byli navoleni do orgánů rozvojového fondu a přešli na obhajobu toho status quo, toho stávajícího stavu. A myslím si, že v tomhle jako řada lidí najde prostě, nebo pochopí to, co já teďka jako říkám. Takže vůbec znovu opakuji, není to pro mě žádný jako osobní spor, jenom vyjadřuju jako své dlouhodobé poznání, že něco normálního v tomto, nebo je řada nenormálností prostě, které je občané vyjadřují, spousta takových, jo, slýchávám je invekty, podezření, některé věci jsou tam prostě, byly předmětem nějakých šetření, a konec konců on ten fond, to byla i taková ta hlavní karta, zůstává prostě v takové té nejednotě toho městského zastupitelstva i té rady. Takže takhle nějak já pohlížím na tu činnost fondu. A říkám, nic není bílé, nic není černé, ale je to město městské. Mám tomu rozumět tak, že tedy fond ne, podle vás? To v žádném případě. Ano, ale jinak? Já si myslím, tenkrát v těch prvních letech, když se zakládal fond, tak nebyl jsem jako přímo účasten prostě v tom štábu té městské politiky. Ale myslím si, jako, že otcové zakladatelé to rozhodně mysleli dobře, že fond má za sebou celou řadu výsledků, ale bohužel jako, někdy mi to připadá, že takovým tím štábem, řídícím štábem toho městského rozvoje, prostě, jo, tím myšlenkovým potenciálem, ten se soustředil jenom na ten fond, jako, jo, že to město běželo až jakoby za vozem. Jako. To si myslím, že není dobře. A že v řadě případů na to město i doplácí. Já jako uvedu, abychom si naprosto v tomhle rozuměli, uvedu pár příkladů. I mý kolegové připomínali takový ty, vy jste se na to vždycky ptal, co jsou takový ty hlavní problémy města a tak dále a tak dále. Ale podle mému názoru, kdyby tam někde byly ne zcela jako jasné vstupy toho fondu, tak jsme mohli být dál. Jako, my jsme už tak jako, kolikrát se mi zdá, že my jsme trošku zahleděni do toho vyhlasu města, jako,
a že čekáme na takovou nějakou vždycky pořádnou ránu, když jako něco by se u nás připravovalo, plánovalo. A pak najednou zjistíme, že vlastně léta ubíhají a nic se neděje. A uvedu takový příklady autobusové nádraží. Ne? My jsme taky z kraje řešili nějaký mega autobusové nádraží. To byla jedna firma, fond pak to jako převedl, jako s nápadem přišel na druhou velkou firmu za těžký miliony s rizikem ztráty pozemků. Ne? A teď po letech doklopítáváme prostě k nějakému řešení asi přiměřenému na možnosti města i na ty potřeby prostě současnosti. Druhými jsme se upli, to byl taky nápad fondu, představitelů fondu, nějaký mega 100 milionový bazén, jako, nebo aquapark. A v době, kdy jsme takhle prostě jako přemýšleli, jak tohle stane, do dneška to trvá, tak v podstatě v jiných městech, možná Ořád, menších určitě, znám ty příklady, tak si vybudovali otevřené koupaliště, kompletně vybavené, jo? A v jiných obcích a místech stavili z těch dotačních peněz i takový nesmysly, jako soukromí penziony, golfová hřiště a tak dále. A my jsme tady pořád meditovali, že ten Krumlov by zasluhoval nějakou pořádnou šlupku, jako, jo, velkou ránu. A až to někdy prostě jako nahrávalo takovému domění, a kdyby jako se tak nějak, kdybych byl podezřívavý, tak řeknu, jestli jako se k tomu tak nepřistupovalo, jako že možná z velkého pytle se víc odsype, nebo já jinak neznám vysvětlení, že si myslím opravdu v tomhle, že zůstalo to vedení města komplet, jako myslím, že jsme zůstali dlužní prostě tím občanům, že prostě nemůžeme vycházet jenom z toho, co by městu slušelo, jako centru turistiky a cestovního ruchu, ale že prostě v tomhle směru je postupovat trošku promyšleněji a nenechat se jako opájet nějakou, jo, jako nějakými klamnými nadějemi, které v podstatě jenom oddalují to praktické řešení pro občany. Ono mohlo by v tom hrát třeba roli trošku i skutečnost, že na rozdíl od toho, že na radnici se vlastně neustále střídala nová hlava města, i v řadě případů se točili lidé, což samozřejmě nikdy není úplně ideální, protože město, které má dlouhodobě fungující radnici, tak bývá obvyklé, že ty první 4 roky, ať už starosta, primátor nebo kdokoliv z těch lidí, kteří vedou to město, tak pokud tam nastupují noví, tak jsou většinou velmi neznalí problematiky a trvá to. Je to velmi náročný způsob práce a než to člověk absolutně všechno vstřeba, tak mu to trvá. A zpravidla docházelo k tomu, že tam někdo přišel 4 roky, se to učil a pak byl vyměněn a nahrazen někým jiným. Zatímco v tom fondu vlastně pořád zůstávala konzistentní skupina lidí. To by mohlo být do jisté míry třeba důvodem, jak říkáte, že to město klopítalo za tím fondem. Mně to přijde jako logické vysvětlení, protože pokud mám někde manažerský tým, který dlouhodobě spolu funguje, pracuje a vytváří nějaké věci. Já si cíleně teď hraju trošku na ďáblova advokáta, ale jenom se snažím dávat logická fakta na stůl. A na druhou stranu tam máte vlastně na radnici vždycky někoho, kdo přichází a v té politice jste dlouho, víte, jak to funguje. Ten člověk samozřejmě první měsíce zcela vytřeštěně zírá na to, co se po něm chce a v podstatě, že bychom mluvili o manažerském vedení nebo o nějakých zkušenostech, nula. A proti tomu teda bude stát ten manažerský tým, který něco buduje. Tam bych viděl jako logické vysvětlení, proč, jak říkáte, město klopítá za vozem a ten fond vlastně vytváří jakousi ideovou partu, která tady vymýšlí věci. Já samozřejmě neumím a nechci tuhle kauzu rozsuzovat. Vnímám určité věci, které by asi nevznikly, kdyby nebyly podpořeny jakýmisi vizemi. A musím říct, že za sebe k tomu mám jednu jedinou věc. Vy jste sám říkal, že netvrdíte, že fond ne. Obecně si myslím, že politici jako manažeři velkých projektů či spravování majetku nebývají dobrými hospodáři. Manažer může být skorumpován. Politik taky, ale manažer nemá potřebu získávat volební preference. Takže já si myslím, že tam ve spoustě případů a ve spoustě měst tomu tak bylo, že ti vedoucí představitelé měst organizovali a plánovali nějaké velké projekty, zpravidla bez znalosti základních manažerských postupů a dopouštěli se potom chyb.
netvrdím, asi je to obecně u všech, ale nemyslíte si, že vždycky je asi lepší, když majetkem a nějakými velkými projekty vládnou lidé, kteří jsou a priori jakoby profesionální manažeři, než když to jsou volení zástupci lidů, kteří taky po těch 4 letech můžou odejít a buď se to uprostřed toho projektu rozštípne, nebo on tam do toho vstoupí vlastně uprostřed běhu. Mně to přijde strašně jakoby nešikovný. Můžu k tomu něco? No. Já tu bych si dovolil jako tu vaši úvahu, to zamyšlení posunout na podmínky našeho města. Víte, ono to letama se to dostalo do té pozice, že my už ani v tom zastupitelstvu se neradíme, nediskutujeme. My to skutečně ve většině odmáváváme a místo toho, aby došlo k nějakému konsenzu, aby se dali hlavy dohromady, jako to přichází jako hotový z té rady, ne potažmo z toho fondu. Ano, to jsem slyšel z víc úst. To prostě a teď, a ono to zase na druhé straně budí protitlak, protože když tam přijde ten šéf, to překládám, že on to má perfektně zpracovaný, promyšlený určitě tohle, tak povědomě, a priori už řada lidí říká, tak co to je zase za kůžárnu, jo, co to zase, co se zatím skrývá a tak dále. A to je to, co mi na tom vadí, jako, že prostě takhle podle mýho názoru tohle to trošku tady jako to město brzdí a ovlivňuje prostě ten takový razantnější postup. Abychom vyskočili z té obecné filozofie nebo nějaké kritiky k tomu, co by třeba mohlo fungovat. Domníváte se, že kdyby tam byla větší součinnost při tom primárním plánování, myslím tím teď ze strany fondu, kdyby vlastně ti zástupci fondu přicházeli a už dopředu chtěli vést větší diskuzi s těmi zastupiteli, že by tam třeba ta vzájemná komunikace a ta celková koordinace kudy jít byla úspěšnější? Tak ono to je trošku jako, jenom bych to poopravil, víte, u nás je to tak, že vlastně fond, ne? Fond, jako orgány fondu a rada jedno tělo jsou, ne? Takže tam jako nebavme se o fondu, tam se bavme o radě, ne? A já uvedu jaký příklad k tomu, jak to trošku tady vázne s tou spoluprací, součinností všech, jako. Já můžu třeba za tu naši skupinu říct, my jsme využili takovou tu obecnou výzvu, která zazněla na zastupitelstvu po volbách, aby jsme do takových těch širších, do toho širšího kolegia těch poradních orgánů nominovali své zástupce. Říkám, to nebyl žádný stranický prostě kádry, jako studie třeba v těch ústředních orgánech, ale byli to úspěšní podnikatelé, lidi, kteří měli něco za sebe, vysokoškolské vzdělané lidi a tak dále, do pomocních orgánů rady města. Skončilo to tím, že jsme byli odmítnuti en bloc s tím, že je na radě kohosi prostě, že to jsou orgány rady pomocné a že je na radě kohosi mezi sebe vrne. Tak to je zrovna takový dobrý začátek, ne? Součinnosti městské samosprávy. A ono se to jako, takže já i jako osobně dost jako skepticky koukám na takový ty různý pseudopokusy o jako takovou tu širší lidovou demokracii z hlediska prostě spolupodílení se na rozvoji města, protože jako už mám před sobou nějaké zkušenosti a vidím, že i takovou ty nějaké negativní důsledky toho deformování, jak by měl to město, jakým způsobem mělo vnitřně ta městská samospráva spolupracovat, jak by se ty věci měly připravovat, promýšlet, diskutovat. Je z toho nějaká cesta ven? Nebo jak by to šlo řešit, aby ten systém fungoval? Určitě je, myslím si to nejenom já, že tak, jak to teďka, kde jsme se jako sesedli za ty leta jako, jo, s těma formama práce toho městského zastupitelstva, těch navolených orgánů, tak je to už, bych řekl, že už by to mohlo stačit, ale vzhledem k tomu, že ty vztahy jsou tak zakonzervované mezi těma jednotlivýma skupinama, ono to nefunguje ani v té radě, ne, že to tak, jak byly dané dohromady po těch volbách, jak nesourodé společenství lidí s různými zájmy, prostě, tak musí, podle mého názoru, je čas, aby přišli mladší lidi, nezatížený prostě tady tím, jo. Je nás tam celá řada lidí, nebo řada lidí, kteří jsou působí v tom zastupitelstvu vlastně delší dobu, tak je třeba vyvětrat. Co byste ještě rád stihnul do konce volebního mandátu? Tak mé osobní možnosti, naše, když budu hovořit za tu naši skupinku,
ten naše miniklub, jsou samozřejmě omezeni tím, že jsme v opozici. My se nebráníme vyjadřovat se ke všemu, co se domníváme, že jako můžeme k tomu něco jako pozitivního říct nebo konstruktivního. Samozřejmě je tu řada věcí, která jako prostě zbývá takových těch, já bych řekl, zásadnějších dořešení, ale v řadě případů to přesahuje jako možnosti města a to jako, abych jako tady znovu jmenoval to, co už tu zaznělo v těch vašich rozhovorech, jo, nějaký 3-4 prostě základní věci, to dneska už umí vyjmenovat většina občanů našeho města, že ty tu žijou, ty se s tím setkávají, ale já naopak bych si myslel, že kromě těchhle z těch věcí, které nazrály skutečně řešení, že třeba se vrátit k některým těm projektům razantně asi, který byly v minulosti diskutovaný, pozastavila se nějak realizace nebo malými kročky data připravená revitalizace sídlišť, ne? My jako pořád se bavíme o Krumlově, ale my teďka koukáme směrem na historické jádro, ne? Ale to není to není to hlavní, ta hlavní část Krumlova. To není ta podstatná ani teritoriálně, ani z hlediska občanů, jo? Ono je tak vnímaná vizuálně spíš, ne? Mediálně, ale a tam jsme zůstali na těch sídlištích pořád dost dlužní, ne? Myslím si, že tak, jak prostě se vyvíjí ta demografická, měli bychom se věnovat nebo vrátit se jako k té otázce prostě nějakých malometrážních bytů, sociálního bydlení, protože ta sídliště ta byla v určité době budována prostě pro nějakou populaci, dneska ty velké byty, jo, populace stárne a tak dále. No, máme tu dobře fungující dům s pečovatelskou službou nebo domy. Myslím si, že tohle bude taky to město, to bude čím dál větší výzva, prostě to budou občany vnímat. Jako. Tak to bych si myslel, jako, že jsou takové věci, na které bychom už neměli déle jako odkládat. Já vždy na závěr pokládám takovou tu klasickou otázku, je Český Krumlov prima místo pro život? Tak já se vyjádřím, já asi takhle, samozřejmě život v Krumlově jako z hlediska občana má svoje specifiky. Má svoje určitá dílčí omezení, no, ale přitom nabízí, když takhle rozhlídnete, nabízí tak širokou paletu možností. Jako. A je na každém občanově, já tak vnímám tu svoji úlohu. Je na mě, co si v kterém okamžiku z té palety jako, vyzvednu, co si odeberu a co využiju prostě jak soukromým. Ač jako rodilý Budějčák, já bych neměnil a jsem zde spokojen a život je zde opravdu krásný. Moc děkuju. To byl pan Petr Šandera, zastupitel za Komunistickou stranu Čech a Moravy. Mějte se hezky a u příštího dílu. Naschledanou. Naschledanou. Nejlepší pizza až k vám domů. 34 druhů a jeden lepší než druhý. K tomu těstoviny, saláty, burgery, zapečené bagety. Volejte 775-336-282. 775-336-282. Vaše pizzerie Don Pietro. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, uhelné brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Po telefonické domluvě i mimo pracovní dobu. Najdete nás v Českém Krumlově v areálu Ambitu a v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova.
pohoda pro vás i vaše děti ve stáji Pohoda. Tento pořad vám přináší akciová společnost Cartamus, váš dodavatel tepla. Tentokrát jsme na špacíru několik kilometrů od Českého Krumlova na ostrohu obtékaném ze tří stran řekou Vltavou, kde stojí půvabný cisterciácký klášter, jeden z nejcennějších komplexů gotické architektury ve střední Evropě. Místo, vyzařující zvláštní poklidnou atmosférou, tolik odlišnou od hektického tempa dnešního světa. Nese jméno Zlatá koruna. Tak právě utichly klášterní zvony, respektive spíše zvony hlavního konventního chrámu na nebevzetí Panny Marie ve Zlaté koruně. Zlatá koruna, klášter cisterciáckých mnichů, kteří sem přišli v roce 1263, si uchoval mnoho ještě ze své původní atmosféry. Můžeme tady pozorovat řadu dochovaných staveb, které zlatou korunu, které vtiskly Zlaté koruně svoji tvář. Pravda je, že Zlatá koruna se nejmenovala vždycky takto, jak ji teď nazývám, ale její původní název byl Svatá trnová koruna. Bylo to dáno tím, že český král Přemysl Otakar II., který je zakladatelem zdejšího kláštera, věnoval cisterciáckým mnichům vzácnou relikvii. Jednalo se o trn z Kristovy trnové koruny, na základě získal klášter své původní jméno, právě Svatá koruna nebo Svatá trnová koruna. Tento trn se bohužel v klášteře už nedochoval. Podle legendy založil klášter Zlatá koruna ze zbožných pohnutek český král Přemysl Otakar II. Král měl totiž před důležitou bitvou u Kresenbrunu proti uherskému králi učinit zbožný slib, že za své vítězství nechá založit klášter. Po vítězném boji pak své slovo skutečně splnil. Důvody pro založení kláštera však byly i politické. Nový klášter měl zamezit případné rozpínavosti rodu Vítkovců, kterým patřil nedaleký český Krumlov. V roce 1995 byl Zlatokorunský klášter prohlášen národní kulturní památkou. A je dobré připomenout, že v letošním roce už je to 750 let, kdy si připomínáme příchod prvního konventu cisterciáckých mnichů z rakouského kláštera v Heiligenkreuzu. Právě sem na jih Čech, do údolí řeky Vltavy. Tato národní kulturní památka nabízí dva prohlídkové okruhy. První trasa prohlídky vede do bývalého kláštera, začíná v přízemí malého konventu, unikátní gotickou patrovou kaplí andělů strážných a pokračuje do velkého konventu s křížovou chodbou. Expozice je zaměřena nejen na působení cisterciáckého řádu v rámci českých zemí, ale umožňuje také nahlédnout do každodenního života mnichů v 18. století. Zlatá koruna je otevřena kromě pondělí každý den, a to od rána od 9 do 4 hodin odpoledne. Na poslední prohlídku si návštěvníci mohou počkat do 15:30. Tak zase příště u špacíru na viděnou. Zemák. Rozumně uložená měna. KTM Elektrokola CZ. To je nejširší nabídka nejkvalitnějších horských, cestovních i městských bicyklů. Tradice motocyklové značky velí vyrábět kola s těmi nejlepšími parametry výkonu, spolehlivosti a dojezdu. Elektrokola KTM sklízí pravidelně hlavní ceny na nejprestižnějších soutěžích.
Největší předností je skvělá ovladatelnost, vynikající brzdy, nízká hmotnost a dojezd až 190 km, který je podporován zpětnou rekuperací energie při jízdě z kopce. Nehledejte kompromisy a zkraťte si cestu k dokonalým zážitkům s KTM Elektrokola.cz.